Poslední závodnice druhého kola. No, držíme palce, Peťo, pojď. Skvěle. A pokud neudělala tu chybu, co udělala před chvíli k těm brankám? Ona naopak, ona tam opak získala, ona víc investovala do stopy. Jasné. No, Petra Vohla asi jede pro vítězství. Je to tam. Je to po čtvrté. Pátý po sobě doma. Po páté, když jí to takto vychází. A je to po čtvrté v řadě. Vlastně dva loni, dva letos. No a v roce 2017 jednou, tam se je vlastně jenom jeden závod ve slalomu, protože muži tam měli ten následující den.